Hledáte moderní bydlení, které kombinuje soukromí s městskou vybaveností a přitom máte přírodu na dosah? Vítejte v rezidenčním projektu Hausmanka v pražských Modřanech, kde máte blízko vše důležité. Každý den si můžete užívat pohodlí a radost z bydlení. 5podlažní novostavba s 10 byty zaručuje klidné prostředí i sousedskou atmosféru. Byty o velikosti 3+KK s terasami či předzahrádkami jsou promyšlené do detailu, včetně přípravy na klimatizaci a předokenní žaluzie. Jedinečnou tvář vyladíte svému domovu vlastním výběrem odstínu, podlah i obkladů. Díky chytrému konceptu bydlení jsou provozní náklady nízké, bez zbytečných poplatků za recepci, s ekologicky šetrnými technologiemi a fototermikou, která pomáhá efektivně snižovat spotřebu energií. Součástí projektu je i privátní parkování s možností rychlého nabíjení elektromobilů. Modřany jsou přívětivým místem pro život. Ráno si dáte kávu v oblíbené kavárně, po práci si aktivně odpočinete v modřanské rokli nebo se projedete po cyklostezce podél Vltavy. Sportovní nadšenci ocení blízké tenisové kurty i pestré možnosti outdoorových aktivit od workoutového hřiště po stolní tenis nebo inline brusle. Skvělá dopravní dostupnost vám umožní být za 20 minut v centru města. Zastávka Družná je jen 150 metrů a budoucí napojení na metro D spojení s centrem metropole ještě zrychlí. Ať už vyrážíte do práce, na schůzku nebo za kulturou, cesta bude vždy rychlá a pohodlná. Hausmanka je místo, kde se budete rádi cítit doma. Tady v Modřanech. Kontaktujte nás pro více informací. Rádi vám projekt osobně představíme.